jako krysa v ledne utíkáš, hledáš, skrýš a uhýbáš. Ne, to není sen, jak časovaná bomba, seš odjištěn, tak se nadechni, postav se tomu čelem. Ty jsi hlavní hrdina a tohle je příběh s nejasným dějem. Věřit, že tady jde jen o to přežít a svůj karmu si každej dožene sám. Dožene sám, dožene sám.